chrání jeho stáda a s medvědy. Má rád vlky a medvědy a zajíci. S oblibou hoduje. Ludku. Se s oblibou také zavádí dívky a děti. Jsem já, čet. Neuctí. Tak každopádně děkuji ti za rýsabík 11. měsíce, jo. Ještě rok a bude to měsíc po... dneska prostě tak přeříkávám. Ještě rok a... Kamu... Tak seš úplnej čurát! To ti nestačí ten depik, co jsem ti posílal na Instagram. Cože? Tak to. A ta hra je nějaká moc rychlá, ale zatím je docela dost povedená od toho Square Enixu. Jediný teda, co mi tady chybí, jsou ty NPCčka, jako se kterým jsem... Jo, tady je podzemí. Odemčeno... Nepadej, nepadej, komorníku! Dropnem dolů... Ani kurva slovo! Mí dédy. Jako, stihl jsem ho vytáhnout, že čet, ale ty vole! Ty vole! To bylo tak kurevsky těsný! Ježiši Kriste! A byl takhle, ale že takhle velkej! A byl mega skvělej! Mega skvělej. Pozdničko, jaké si dáš? Jedině pozdničku, jasný? A... Čet, ani snu...